Patrone Fortunato, paní Libero, vaše blaholudí, s vaším dovolením. Ano? Neslovo pletno. Ženuško! Možičko! Slavo! Slavo! Připravil jsem ale pohoštění. A pošel pár muzikantů! Jsi se tak soustředil na pravý kutek? Cože? Abych to řekl. Ne, já jsem to... Co? Hele, ještě uděláme jednu věc. Mimochodem, já jsem takhle nemyslel. Ne. Jste všichni měli mít strach, že spadne do kanálu. Tady jakože je voda. Takže on jako jde. A vy ostatní, když jste neměli k tomu být lhostejný, že tam... Že tam třeba někdo padá. To je, dejme tomu ten kanál, kde je ta nízká voda. Jo? A mělo by vědět, jo? Třeba nic takového. Ale ten je už tak uvíjený, že prostě jenom to vrne tak a zase, že jo, normálně dá vůbec. Všecko rádi, že ty flašky dělají. Od vás, kdybyste byli dobrý, co soustředění, ten vás to, že jo? A teď, a tam skončí. Pane režisér Ladislav Smoček po režích Poprasku na laguně v cizině zakotvil v plzeňském divadle s touto hrou. Jak se to stalo? No tak to vyplývá z toho, že jsem byl pozvan, abych pracoval v Plzni, jestli bych, byl jsem otázán, jestli bych neměl chuť se zdejším souborem něco naskoušet. A já jsem si myslel, že Poprask na laguně Goldonyho, že by byla vhodná volba. Kde jste už tuto hru režíroval? Slyšel jsem, že na mnoha místech po světě. Ne, takhle se to nedá říct, ale fakt je, že ve svém životě jsem se s touhletou hrou setkal už několikrát, ale to musíte brát tak, že to je prostě rozmezí mnoha let. Poprvé jsem tu hru dělal v roce 58 už. A pak byla dlouhá léta přestávka, pak v roce 72 v Činoherním klubu a pak teprve se stalo, že jsem to asi třikrát dělal trochu hustěji. To znamená, byl jsem pozván do Cirichu, abych tuto koncepci tam prostě uvedl, stejně tak do finského Tampere. Potom zase jsem to dělal v Curychu, v Rakousku jsem to dělal předloni pro Kobrzdorské letní hry, kde prostě obsazení hráli, obsazení se zhostili zejména herci z vídeňského Burgtheatru. Tím, že už ji vlastně máte takhle zažitou, nepřipadá vám fádní nebo přináší něco nový? Ale absolutně, samozřejmě, vždycky. To je jako, já nevím, kdyby dirigent, jste se zeptali, nepřipadá vám fádní, že už jste jednou dirigoval Prodanou nevěstu, nebo že jste, já nevím, dirigoval tu nebo onu symfonii. To je totiž veliká, nádherná skladba, tato hra, tento Goldony. A tím, že to prostě hrajou vždycky jiní lidé, jiné osobnosti, tak vznikne trochu jiné představení, přestože základní rámec zůstává týž. Krasovi za dědečku! No, ty taky hned vyvádíš jako... Ty si moc nehraj, nebo... Jsou ty mužský! Kusat si tuto nemá! To jsou ty ženský! Ženská je dobrá, leda tak... Rybám do návnady! Čtyři od českých ajků, dvě jedny láče, česká kambaj a jeden od česky. Cože? A jeden koš esky. Toto vím zrovna tolik. Rozumíte, čtyři koše mořských jazyků, šest kambal, dva koše hlaváčů a v jednom koši tresky. Ten člověk mluví tak divně. Hoďte si ho domů řídovat pro níze. Jo, ale hej, no, já musím pak popojíte. Dobře, Petr. Jo, nemáte abák? Jak? Abák. Tabák! No. Já rozumím. No. Poslušte si. No. Spadla i pixla do moře a v barce ani šňupka abáku. Segali jsem koupil páček, ale to není abák. To není jako u nás v Kyoce, abák v Segali, není abák. Abák v Segali je jak broky. Pan Tomáš Scholz má v Poprasku na laguně krásnou roli Fortunáta, nemýlím-li se.
Ano, je to opravdu krásná role a já si myslím, že to má na svědomí Pámbíček, protože já si myslím, vy mi to odpustíte, protože jste režisér a já tvrdím, že Pámbíček je nejlepší režisér, protože on to tak krásně narežíroval do tohoto roku, kdy já jsem vlastně u divadla 30 let. Já mám takový malý kulatý jubileum. Tedy abych byl přesnější, já jsem u divadla už skoro 54 let, protože jsem se u divadla narodil v herecké rodině. No ale snad něco k tomu Fortunátovi. Já, pardon, že vám skočím do řeči. Slyším, že máte nádhernou dikci a tam jako by vám nebyl rozumět. No tak právě ta postava, ona samozřejmě není na tom jenom postavená. Její kvality jsou i v jiných vlastnostech, ale zajímavé na ně je to, že dikci výrazně komolí a ta artikulace je taková modifikovaná, slušně řečeno, protože on mluví kyotským nářečím. Prosím vás, mluvte srdcentrálně, nebo vám nebudu rozumět. Jo, pane. Přijde jdou já, moje žena a moje švagroji a jdi. Patru a Tojo vidím, sousa Pepeho vidím a Titunelo, Tantuje a Tofu a Drendu, jo? A patron Toj, Žitvo. A Pepe švičmi grožem. A Drena pás páskaním, jo? A přišel se Titanaj a Titanaj do toho tesákem, no? A ten zase kaním a to je nabal a tu a fit, fit, a to. No a Drena se natáh a jít už nejím. Jan to jasný? Ani slovo. Já mluvím kyotský, blahorodí. Z kyho jsou oni kraje, blahorodí. Já jsem z Benát. A já vám nerozumím ani nil. A poučej, abych jim to ještě jednou. Co? Poučej, abych jim to ještě jednou. Dáni k čertu. Cjost, blahorodí. A vidím. Trendo, brep, to zatracený. Cílost, to rodí. Ještě, že tohle není náhlý soud. Cílost, pane šetřící. Aby tě hroba cílost. Službám, propust ty ženské, pošli je odtud, ať táhnou pryč. Já už nechci nikoho slyšet. Rozkaz. Člověk má co dělat, aby se udržel. Pane Scholz se mi svěřil, že je prakticky 30 let tady u divadla. O vás jsem slyšel, že jste tu naopak jednu sezónu. Je to tak, nebo je to mystifikace? Nejsem tu jednu sezónu, jsem tady vlastně čtvrtou sezónu. Ale je to tak, že první rok jsem byla v operetě na stipendium Literárního fondu. Pak si o mě požádal do Činohry o stipendium pan režisér Burian, takže jsem byla na stipendium v Činohře rok, pak jsem dostala smlouvu v Činohře roční a další rok jsem dostala, teďko jsem dostala trvalou smlouvu, takže v podstatě jsem v divadle v Plzni čtvrtou sezónu už. Paní Lucie Schneiderová se v roli Lučety prakticky 2 hodiny hádá, to musí být dost velký nápor. No tak my se tam hádáme pořád všichni 2 hodiny a opravdu je to náročný. Je to náročné na hlasivky, na dechání, na všechno. Patrone, že je všechno v pořádku? Nic není v pořádku. Jak nic není v pořádku? Ne a ne, přijmě toho, Janku je to oslal Drendu, aby vzal žalobu zpátky. A dokud to veme žalobu zpátky, nemůže být nic v pořádku. Slyšíte? Neříkali jsme to? Ani slovo jim nevěřte. Vůbec nic není v pořádku. Nic není v pořádku. Nic není v pořádku. Ale odsaď. Ať dlouho nerozpovažujte se mezi lidi. Co tady děláš? Tady! Beppo Sardinka! Tady! A ty tady, Tarantule? Tady! Se mnou okamžitě půjdou na soud k panu soudci. Ženská nešťastná!